Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 8948 společností České dráhy ze směru Nepomuk přijede na kolej čtvrtou vlevo od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží a Plzeň jižní předměstí, pravidelný odjezd 14 hodin 29 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Přestupujte do osobního vlaku číslo 27873 společnosti České dráhy ve směru Příkosice na kolej druhou od staniční budovy. Pravidelný odjezd 14 hodin 33 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Spěšný vlak číslo 1697 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží přijede na kolej pátou od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Strakonice, pravidelný odjezd 15 hodin 12 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 27874 společnosti České dráhy ze směru Příkosice, pravidelný příjezd 15 hodin 24 minuty, přijede na kolej druhou od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 8949 společnosti České dráhy ze směru Plzeň jižní předměstí přijede na kolej čtvrtou vpravo od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Nepomuk, pravidelný odjezd 15 hodin 29 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 8914 společnosti České dráhy ze směru Horažďovice předměstí přijede na kolej pátou vlevo od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží a Plzeň jižní předměstí, pravidelný odjezd 15 hodin 28 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. No,